Přátelé, mezi námi pokračuje a mezi námi dnes večer budeme povídat na téma, které možná nikdo z vás ani nepostřehl, že funguje. Na druhé straně, když člověk pozná takového člověka, jakým je Václav Rudovský, tak zjistí, že slovo divadlo se dá skloňovat různými způsoby. Ono to vypadá na první dobrou, že budeme mluvit o divadle, ale my nebudeme mluvit o ledajakém divadle, protože my budeme mluvit o dětech, budeme mluvit o seniorech, budeme mluvit o tobě, o tvé ženě. Vašku, díky, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Když jsem řekl to slovo divadlo, tak kdyby si měl spolek Taška z Kladna představit, tak co by si o něm řekl jako principál? Tak my jsme divadelní spolek, to se řekl moc hezky, a fungujeme nějakých 22 let a velkou část naší práce naplňuje divadlo s lidmi s mentálním postižením. To je to gro. Mně se vždycky hrozně líbí, když člověk něco dělá pro druhý, což už je divadlo samo o sobě. Ano. Protože člověk lidi baví, svým způsobem prostřednictvím divadla je poučuje, vzdělává, takhle se to dá říct. Mm. Ale mně se strašně líbí právě, když dává šanci i lidem, kterým do vínku není dáno to zdraví v tom pravém slova smyslu. A mentální postižení, to přece jenom společnost kdysi dávno vnímala tak trošku za zavřenými dveřmi. Dneska už se to všechno změnilo. Ano. Přispělo k tomu i vaše divadlo, váš spolek? Tak to zaseš takhle ne, ale já bych spíš tam rád navázal na tu větu. Já bych neřekl, že my děláme něco pro druhý. Mně se spíš líbí to, že to je to obohacení je vzájemný. To znamená, my děláme něco pro ně a oni dělají něco pro nás a jako dohromady nás to strašně baví. To je hrozně fajn, ale vždycky musí někdo přijít s tím nápadem. A každý si dneska řekne tu větu, jako jasně, principál baví ho divadlo, chtěl hrát, chtěl bavit lidi, ale kde se vzal ten nápad pracovat, spolupracovat s mentálně postiženými? Protože to není jeden segment. My se za chvíli přešoupneme ještě do dalšího segmentu k seniorům, ale kde je ten nápad? Ten nápad, ten už je tak letitý, že si to vlastně ani nepamatuju, protože těch 22 let uteklo jako voda. Spíš to bylo spontánní, spíš tam byl takový impuls, kdy vzniklo přátelství mezi námi a ústavem sociální péče, která se jmenuje Zahrada. Je to kladenský ústav, nebo poskytovatel sociálních služeb dneska, jak se říká. Vzniklo takový pevný přátelství a jednoho dne tam přeskočila taková jiskra nebo takový nápad, který vzešel z vedení, jestli s nima nechceme udělat nějaký divadlo, když už se tomu divadlu věnujeme. No, to je nějakých 10 let, tak to začalo a vydrželi jsme vlastně až doteď. A s těma nápadama to taky není úplně jednoznačný, nejdou jenom ode mě nebo od mojí ženy. Spousta těch nápadů právě jde od těch herců. Fakt, až takhle to? Až takhle. No a když se dotknu teďka faktu, to znamená, když vzniká divadlo, tak je to předloha divadelní hry, pohádky, čehokoliv, a člověk to zpracovává po svém. A nebo potom je ta druhá varianta napsat si něco přímo. Jak to funguje u vás? My, co se týká spíš tohohle toho divadla, tak pracujeme spíš s klasickými tématy. Uh-huh. Začali jsme na Špalíčku Františka Hrubína, ke kterému jsme dostali svolení od držitelů práv. Přesně tady ten projekt, tomu jsme se věnovali asi 3-4 roky. Pak přišlo druhý klasický téma, který si vybrali sami herci. S tím Špalíčkem jsme přišli my. Uh-huh. My mluvený slovo, že jsou takový říkadla hezký, což oni perfektně zvládali. A pak přišel před 4 roky dalším, přišel Čert a Káča. To nevzešlo z nás, to vzešlo z těch herců nebo z těch klientů. Někdo to tam řekl, prostě, hele, pojďte udělat Čert a Káču. To je super. A my jsme na to kejvili s mojí ženou, jako, hele, to je perfektní, protože jsme se zbavili takových těch nápadů, jako Hvězdní války a podobné velkovýpravné věci. Tak jsme byli rádi za Čerta a Káču, no nicméně, když jsme jeli domů autem, tak jsme zjistili, že to ani nepamatujeme. Mm-hmm. Takže když jsme přijeli domů, tak jsme hledali honem rychle Čerta Káča. Našli jsme tu pohádku klasickou s Jirinou Bohdalovou, že to asi znáš. Znám. A zjistili jsme, že to je strašně dlouhý, je tam hroznýho textu, že to prostě nedáme. Tak jsme říkali, hele, tak co ještě dál? Tak jsme našli, jenom jsem si vzpomněl, že to je opera, kterou napsal Antonín Dvořák. To byla ještě delší, to trvá 3 hodiny. A není tam jediný zapamatovatelný hudební téma, tak to taky nebylo ono. A pak až milosrdně nám nabít jeden hudební kanál, to nevím, jestli tady vůbec můžu říkat. Můžeš. Se na YouTube jsme šli kouřit a najednou tam začaly slovanský tance a to bylo ono. Tak jsme řekli, hele, dobrý, uděláme to a začali jsme se věnovat tomu tématu. Ta práce trvala taky 4 roky. Jasně. Vzniklo to původně jako divadlo a loni se nám z toho podařil natočit film. Tak to je super. To je krásný. Takže zase kruček ještě o stupínek dál by se dalo říct. Takhle, my vždycky jedeme ty projekty zároveň. To znamená, že ta vize toho divadla
vždycky tak jakoby pokoukává po té filmové verzi. Jasně. Protože my nemáme čas, není čas na to, jako aby si vymýšlel dvě věci zároveň, takže my jakoby jednou a vytěží tý do maxima. Ano, ano. To je naše cesta. To je super, to je hezký, mně se to líbí. Když vezmu teď přímo klienty, protože člověk, když si řekne, že děláme divadlo s lidmi mentálně postiženými, nevím, proč to tak je, ale alespoň v mém okolí, většinou se člověk zaciklí u dětí a myslí si děti. Přitom oba dva víme, že jsou to i lidi dospělí, a mnozí k ním přistupují pořád jako k dětem. Tak jak funguje vlastně ta spolupráce, komunikace? Zkus mi popsat takový ten den s klienty vašeho divadla. Takovou se nabízí, že jakoby člověk má pořád zařazený jakoby děti, protože že jo, ten mentální vývoj je tam na nějaký úrovni. Ale oni, když je poznáš jakoby blíž, tak oni jsou samozřejmě prostě dospělí. Mají všechny ty klady i zápory prostě toho dospělého člověka, to bych tady nechtěl radši rozvádět. No, tak známe to asi oba dva z praxe, protože ty lidi známe, oni se umí vstekat, oni se umí smát, oni se všechno, zamilovat, umí ano. na sebe žárlit, ano. takhle ano. to je, zavidí ano. si role. To úplně, tam, jako, to úplně tam u nás jakoby nepadlo, nicméně ta prestiž tam samozřejmě jako je. Jo, víš, kdybych teďka řekl, chci být princezna, tak jako jestli se holky pohádají, ale já chci být princezna. To je asi těžký u nás s princeznama. Dobře, dobře, dobře. Já se vrátím k tomu, k té otázce, ten pohled toho dětí. My máme věkový rozpětí v tuto chvíli od 16 do 55 v tom souboru. Máme 15 herců, to věkový rozpětí je tam velký. Nicméně jakoby těžko poznat, kolik je komu, že jo, to jako tak samozřejmě 16 a 55 je rozdíl, nicméně tam ten věk se jakoby smazává. Dochází tam k tomu, že za tebou přijdou spíš třeba mladší, nebo ti starší právě s tím nápadem? Tam je to jakoby jedno, spíš jako samozřejmě to ovlivnění je to, co přijímají z médií, že jo, takže to, co momentálně prostě frčí, tak já si myslím, že třeba, až se podívejte na to, tak budou chtít dělat talk show a až uvidějí nějaký seriál, tak prostě budou chtít dělat prostě ten seriál, jako jo. To je takový to, co momentálně jede a ta naše úloha je spíš jakoby to selektovat, protože jinak fakt bychom prostě dokola pořád točili Hvězdní války, Iron Many a podobný. Takže musíte jít tou cestičkou toho středu tak, jako aby si to sedlo, aby to bylo dostupné všem. U nás aspoň teda částečně, nebo panuje demokracie v tom souboru, takže což je sebevražda, ale... Takže principál jako nemá slovo. Jo, jako mám, to samozřejmě jo, ale vždycky se na to musíme jakoby shodnout, že? My jsme nikdy neudělali to, že bychom je tlačili do něčeho, co jakoby oni nechtějí dělat. To oni by do toho ani nešli. Rozumím. Jo, a vždycky to je, hele, budeme třeba dělat tohle, hodíme nějaký téma a začneme se prostě o něm bavit. Třeba toho Čertá káčů začali jsme se bavit vlastně o té době, vlastně, co je to pohádka, což oni samozřejmě věděli, ale jaký jsou tam postavy, že jo? Tam to začíná na trhu, je tam nějaká postava Cikánky, Chasy, hraje se k tomu takováhle hudba, proč se k tomu hraje takováhle hudba a oni to přijímají. Jasně. Chvilku jim třeba trvá, než to zpracují, anebo jsou tam hned, to nikdy člověk neví. Na druhé straně toho jeviště vždycky je publikum. Mm-hmm. Jaké publikum přichází na představení? Nebo když nejedete zrovna někam k někomu konkrétně? Tak za tu dobu, když to řeknu, co jsme spolu nějakých těch 10 let, to publikum se nějak jakoby neselektuje. Spíš si myslím, že přichází jakoby noví lidi, nezáleží na věku. Chodí na nás od malých dětí až po seniory. To znamená, my jsme takový jakoby celorodinný produkt nebo projekt, nebo nevím, jak to mám nazvat. Projekt je hezký slovo, ale produkt je pravdivý. Hezký slovo. A i to, co děláme na tohleto téma, my děláme vlastní festival, nebo na těch festivalech, kde se pohybujeme, tak je to vlastně zaměření prostě rodinný, od těch malých dětí. My jsme si kdysi řekli, že u těch dětí začneme řešit takovou jakoby výchovou. Ty jsi to tady krásně vzpomněl, že za té totality ty lidi byli schovaný někde v lesích, v nějakých zámcích. A třeba já, když jsem pamatuju jako malej kluk, když jsem ty lidi viděl poprvé, tak jsem vůbec netušil, co to je a musel mi to táta vysvětlovat, že jo. A tohle to my jsme chtěli prostě smazat, proto jsme se zaměřili na ty děti, to téma té pohádky je tam jasný, protože pohádce rozumí každý. A dokonce se nám stává to, že když hrajeme někde nějakou pohádku, tak ty děti tomu rozumějí a musí to vysvětlovat těm rodičům, co se tam vlastně jako stalo. To je super. To je hezký, ale když je to na té bázi té fantazie, no. Ano, ano. Ale to je hezký. Ona pohádka sama o sobě, třeba už jenom když se čte kniha, tak vyvozuje určitou fantazii, iluzi a takhle to je. Na druhé straně od dětí, když poskočím i z toho mentálního postižení k lidem, kam jezdíte, a to jsou seniori. Přece jenom seniori zase. Je to kategorie lidí, která
je brána trošičku jinak. Člověk většinou se snaží, aby ti lidé byli potěšeni, aby nemuseli řešit negativní věci, aby se zabavili, aby zapomněli na nějaké chmury, na nějaké špatné myšlenky, popřípadě i na to, že jsou sami. Jak se vybírá repertoár pro seniory? Repertoár pro seniory? Samozřejmě základ je hudební, to znamená, že seniori stejně jako každá jiná věková kategorie má ráda hudbu, mají rádi svou hudbu, to znamená, ten repertoár je samozřejmě ty ta generace stárne, dneska seniori jsou třeba naši rodiče, že jo, což je nějakých 70 a vejš. Ty lidi vyrůstali v 60. letech, že jo. Takže už tady odsaď až jakoby nahoru, ty lidi jsou schopní přijmout prakticky cokoliv, jak si řekl správně. Rádi se baví, mají rádi k tomu dobrý jídlo, dobrý pití. A vždycky my pracujeme ve shodě s tím personálem tam, kam jedem. Super. To znamená, náš model těch akcí je takovej, že vždycky probíhá domluva s tím personálem, hele, jaký vybereme téma. Ten personál ho třeba vybere, protože s tím seniory pracuje prostě každý den. A vědí. Vědí, že jo, samozřejmě, hele, nám by se líbilo třeba udělat tohle. Loni můžu třeba říct, dělali jsme 17. července v Kladenském domu pro seniory, dělali jsme Vánoce. Vybrali Vánoce. Já jsem si, no, ono to probíhala ta komunikace v zimě, já jsem říkal, jo, super, Vánoce, dobrý. A nechal jsem to bejt, prostě, a teď najednou nějakého 5. července, že jo, venku 40, a já jsem volal těm holkám, říkám, hele, já přijedu se na vás podívat. Oni, jo, jasně, přijeď. Jsem tam přijel a oni tam seděli v té kanceláři, říkám, co děláte? A říkám, no, balíme dárky. Jo, a pak ta akce se stala za 14 dní, takže já jsem se oblík do mikulářského kostýmu, ve kterém by bylo naprosto skvěle. Dokážu si představit, ano. Bylo to opravdu moc fajn, ale tak co bychom pro ty lidi neudělali. Zaspívali jsme si koledy, narodil se Kristus Pán, no, rozdali se dárky. A dokladem tady toho je vidět, že vlastně Vánoce si můžeš udělat kdykoliv, hele, že to je jenom o tom nastavení. Já ti můžu říct, že jsem si je užil daleko víc než ty letoští zimní. Tak to je hezký. Když vezmu ty babičky a dědečky, tak samozřejmě většinou, když člověk někam přijede, přiveze nějaké představení, ty lidi jsou vděční. Já to teďka beru ze svého okolí, protože určitě, když mi napíše nějaká babička, já ji odepíšu, tak ano, má tendenci ano napsat znovu a tak dále. Vracíte se na ty místa? Určitě. Je to, je ano, to, je ano, to ano, už ano potom takový ten kolorit, který vlastně běží pořád dál a dál? A máme ty akce zapsané. V podstatě, když ta akce skončí daná, tak si domluvíme rovnou další termín. A pak je jenom rok na to, aby jsme vlastně vybrali to téma, nebo my jsme tomu přizpůsobili, řekněme, prostě repertoár nebo i ty kostýmy. Že oni to mají rádi, že oni taky se rádi převlíknou prostě do kostýmu, jestli si nadají nějaký klobouky s pérama, nebo já nevím, nebo vánoční čepičky. To už je prostě úplně jedno, ale oni jsou rychle v té atmosféře, říkal krásně, těší se na to, chtějí si to prostě užít. Dají si to pěvku, zaspívají si, zatancujou, mají samozřejmě svátek, tomu, vlastně. Mají prostě jako party venkovní nebo vnitřní, to je prostě úplně jedno, zaspívají si, zatancujou, dají si chlebíček, kafe, zaspomínají si, užijou si to a jdou domů. Vašku, a teď mi řekni ta osobní rovina. Mm-hmm. Protože když člověk něco začne dělat a vrátím se těch 22 let zpátky, tak vlastně vůbec neví, do čeho jde. A já teďka narážím na to, že divadlo děláš se svojí ženou a je vás tam ještě dalších pár lidí, budeme říkat hrstka, která se dá spočítat na jedné ruce. Ano. S člověkem to samozřejmě udělá velký posun, protože změní úplně pohled na život, vystaví se úplně jinak priority. A když si nosí práci domů, je to něco jiného, jako když děláš třeba v hypermarketu na pokladně. Tak co to udělalo s životem Vaška Rudovského a jeho ženy? Já si myslím, že ho naplnilo až úplně jakoby po okraji, protože tu prostě se to žiješ, to jakoby nejde odstavit. Jo. Přesně jak říkáš, prostě není to, že všechno zapíchneš a jdeš domů, že jo, my prostě se musíme na tu zkoušku připravit třeba, nebo na to vystoupení a přijdeš domů a pořád to máš v hlavě, že jo. Takže prostě furt to jakoby řešíš, hele, tohle bylo dobře, tohle bylo špatně. Pak tě samozřejmě naštve, když se připravuješ prostě 3 dny na zkoušku tady s našima hercema ze zahrady a přijdeš tam a oni to mají za 10 minut svouknutý, že jo, to tě prostě naštve. Že pak tam jako už tam vaří z vody, ale co tak rychle budeme dělat. Ale další věci samozřejmě ruku v ruce s tím jdou peníze, že jo, protože jakoby tady na to si prostě my si na to ty prachy musíme sehnat. A nebo jak si zhání nebo si peníze. Musíme. A teď se budu ptát jako konkrétně. I ten náš pořad mezi námi vlastně funguje o tom, že lidi si musí pomáhat. A já to teďka beru tak, vy pomáháte na jednu stranu seniorům, babičkám, dědečkům, zapojujete do své práce, do své činnosti
vlastně lidi s mentálním postižením a samozřejmě ruku v ruce s tím jdou peníze, to si říkal. Mm-hmm. Zase je to pomoc pro vás, proto aby vy jste mohli pomáhat dál. Taková řetězová reakce. Je to tak, to je to takový kruh. Jak se zhání peníze, jak se chodí? Jak se schání peníze? Já musím říct, že dneska už je to daleko lepší. Díky samozřejmě dotačním programům městským, krajským, státním, evropským, kam jsme teda ještě zatím nedosáhli, ale máme na ně samozřejmě taky políčí. No. Mm. Tak dneska ta cesta už je samozřejmě jednodušší, než byla před těmi 10 lety. Jo. To jsme prostě neměli nic a jenom jsme měli jsme to nadšení, to euforii, že to prostě chceme dělat. Ale pak dojdeš do nějakého bodu, že zjistíš, že prostě si do toho pustil svoje peníze, který se ti samozřejmě nečeká, že se ti ty peníze vrátí, ale kdyby si byl aspoň na nule, ale ty jsi prostě pořád v mínusu. A musíš platit složenky. A ty složenky prostě musíš platit a přijdeš na tu zkoušku a oni jsou nadšení a řeknou ti, hele, my chceme hrát v obden a prostě pojď zase točit nějaký film a to by se prostě vrtáčejí panenky. Že? Takže dneska už, myslím si, že si nemůžu stěžovat, ten loňský rok byl velmi, děkuju, ten loňský rok byl velmi dobrý, nám se dařilo opravdu jak navázat komunikaci s naším městem, s krajským úřadem, ze kterého jsem právě přijel, a i prostě se soukromými, řekněme, sponzory nebo partnery. Takže jakoby to funguje, ty lidi to baví, to, co děláme, a ty částky nejsou nijak horentní, nevím, jestli to tady můžu říct, ale pohybujeme, náš třeba rozpočet takového divadla se pohybuje mezi 400 až 500 000 korun ročně. Tak to je krásný. To bych řekl, že je krásný, když si člověk spočítá, kolik stojí natočení jednoho filmu, který potom nemá ani sledovanost v kině třeba, tak... No to pozor, my jsme tu sledovanost v kině měli docela veliko. Jo, ale já teď tam myslím na ty renomovaný, který dostávají různý granty a tak dále, to jsem si tam zaril. Malinko na ty milionové částky. Ano. Když by se někdo obrátil, a já vždycky říkám to když by, protože samozřejmě fungují facebookové stránky, tam vás člověk najde, navíc jako když se řekne spolek Taška Kladno, tak to je jednoduchý, dá to do vyhledávače, vyskočíš ty. Co by měl očekávat takový sponzor? Jak by vůbec měl přistupovat k tomu, aby si s ním povídal? Protože já si myslím, že vlastně sice jde o peníze, ale pak záleží taky na tom, jestli si s tím člověkem sedneš, jestli s tou firmou najdete společnou řeč, jestli to funguje. Tak nám se tohle daří, tam díky, říkám, naše stránky nejsou aktuální, tam jsme opravdu, my na to nemáme čas, ani na to nemáme momentálně člověka, tak spíš aktuální Facebook, prostě Taška Kladno, to když si najdete, tak si myslím, že tam je jakoby to vidět, tak jak to jakoby postupuje, to, co děláme aktuálně, že máme, v neděli jsme roztočili prostě nový filmový projekt, který bych rád tady zmínil třeba později. Klidně řekni to rovnou, zapomeneš na to. Myslíš, že na to zapomeneš? Určitě na to zapomeneš. Tak my jsme před 2 dny v neděli tady na kampě a v divadle Na prádle roztočili filmový projekt, který má název Olga, můj svět. Uh-huh. A je to příběh jedné z našich hereček, která se jmenuje Olga. Ta dívčina je od narození hluchoněma a postupem svého života, dneska je nějakých 52, ztrácí zrak. Nicméně naprosto fanticky kreslí nádherný obrazy. Jakým smyslem je kreslí, to netuším do dneška, je to někde tady, pardon. A nádherně tančí. A nám se podařilo loni, vlastně nás donutil jeden z našich partnerů, Středočeská vědecká knihovna v Kladně, nás donutila udělat jí vernisáž. Tak nám se to podařilo, my jsme jí udělali tu vernisáž. Byla to krásná věc, hodně sledovaná. Má obrovský pole fanoušků, třeba v Polsku, Poláci úplně milujou to, co ona kreslí. A pak se spustila na taková, řekněme, vlna jakoby podpory, že za 3 dny mi zazvonil telefon a ozvala se prostě jedna nadace, která nás prostě chtěla podpořit, což se v tuhle tu chvíli děje, a my jsme vlastně to dotáhli tak, že ten její příběh momentálně filmujeme. A její sen bylo prostě zatančit si na prknech opravdového divadla, což jsme třeba použili to divadlo Na prádle, a chtěla se zatančit s opravdovým baleťákem. Takže nám šel na ruku náš kamarád Marek, člen baletního souboru Národního divadla, že tyhle ty 2 lidi si spolu zatančili a bylo to něco naprosto neskutečného. Já mám husí kůži, no. Jo, to na mě přenesl. Myslím si, že se to přenáší i na diváky, kteří nás sledují. Mm-hmm. A ty se zbál, že zapomeneš to, na co jsem se tě ptal. Ty jsi zapomněl taky. Ne, ono to s tím samozřejmě
přímo nepřímo jako souvisí, protože jsme mluvili o lidech, o firmách, o penězích a o tom propojení. Jasně, jasně. Takže tohle bylo vlastně v podstatě něco jako to naše dnešní setkání. Byla to rychlá nahrávka. Mm-hmm. Prostě, hele, existuje tady tato cesta, chcete po ní jít, to my jsme udělali, jo. Že? A pak byla přesně ta domluva, protože to muselo být napsané na konkrétního člověka. Pak jsou tam samozřejmě nějaké věci, co se týkají souhlas s užitím takových těch dat jako osobních, mm-hmm. což je dneska docela problém. A takže tohle jsme museli vyřešit takovou tu administrativu, ale tohle to všechno prostě vyšlo a ona potom napsat tu žádost nebo splnit ty podmínky toho, kdo tě jakoby dotuje nebo tě chce dát ty peníze, tak to už je vlastně jakoby to nejjednodušší. Jasně, taková ta třešnička. Ale, a přesně tak, ale domluvit se na těch pravidlech hry, myslím si, že pokud by nás někdo tlačil, hele, pojď dobře, pojďte jakoby nějakou komerční cestou, která by se nám nelíbila, tak to si myslím, že bychom asi jakoby nešli. Nevím, no, jako ty peníze samozřejmě jsou hezký, ale jako není to všechno, jo. Že prostě... No, já si myslím, že zvláště při takové práci ty peníze jdou vždycky v trošku stranu, i když jsou hrozně důležitý. On ten čas strašně běží, ono 25 minut je za chvíli pryč a já mám jedinečnou šanci ti nabídnout prostor na to, aby si řekl, kdyby se tobě tvé ženě mělo splnit nějaké přání. Co by to bylo? No. Co si přeje principál? Co si přeje principál? No já si myslím, nebo já bych si přál, aby to možná nikdy neskončilo, aby to prostě, protože jako říká, hele, tohle je nějaký váš vrchol a já si myslím, že ten vrchol ještě jako mi nepřišel. A nevím, jestli někdy přijde vůbec, ale teď se nám jakoby daří, tak já bych samozřejmě si přál, aby se nám dařilo, aby nás to bavilo všechny pořád dohromady a aby to bavilo i ty lidi, kteří na nás chodí. Napadlo tě někdy, že, a to říkám schválně, napadlo tě někdy, že svůj život ano. se vlastně věnoval druhým? Ne. A ono to tak je? Já myslím, že to tak není. Jestli se líbí to... To je ta skromnost. Ne, tak já nemyslím si, že bych byl úplně skromnej, ale mně se líbí, že to je vzájemný. Jako... Vzájemnost se nevylučuje s tím, že člověk věnuje ten svůj život, protože veškerý takový ty pozlátka, který ten život přináší, tak bereš až jako druhořadý. Děláš něco, co by si dělat nemusel. To je pravda. A děláš to proto, že to dělat chceš. To je pravda. Za 22 let si mohl kdykoliv skončit. To jsem chtěl několikrát. A neskončil jsi. To znamená, znovu ta otázka, napadlo tě někdy, že jsi věnoval život druhým? Teď, když jsi to řekl, tak nevím, možná trošku jo, ale já říkám, já se teda tím nechci vůbec jakoby zabývat. Myslíš, že tvoje žena tě miluje právě proto, že jsi takový, jaký jsi? To by se musel zeptat jí. Tak já se jí na to zeptám. Ale když to otočím, ty jí miluješ, protože je taková, jaká je? Že je v tom ano, s tebou? Ano, určitě. Já se toho strašně vážím, jo, to, že prostě najdeš životního partnera, který tu cestu šlape s tebou. To jako, a ta cesta jako není úplně jednoduchá. To je pravda. Já si myslím, že život celkově není jednoduchý. Já ti, Vašku, děkuju za to, že jsi přišel. Já si myslím, že těch poselství je samozřejmě strašná spousta. Jak jsem říkal, Facebook existuje, sociální sítě jsou všemocné. Určitě. A spolek Taška Skladna, to je jednoduchý zkrátka najít a vyhledat. Určitě. A těch hodně spokojených lidí, kteří s tebou táhnou za to jedno lano a kteří zase pro změnu chodí na vaše představení, protože je těšíte a bavíte. Přátelé, to bylo dnešní setkání mezi námi a my v tom seznamování se se zajímavými lidmi, kterým není ten život ostatních lhostejný, tak budeme pokračovat. To znamená za týden ve středu 21:35 na viděnou.